Já vás srdečně zvu, abyste zaujali opět svá místa. Začínáme druhou půlku naší akce Inspiration 2016. Koučové firmy Je Coach. Poprosím vás, můžete i z šálky, či podtácky. Šálky i podtácky dojít na svá místa, uvelebit se, protože nyní přichází Josef Šálek, terapeut a lektor. Poprosím, aby přišel sem za mnou a poví vám přednášku s názvem Jak zvládnout strach. Já se velice těším, protože strach ovlivňuje lidi neuvěřitelným způsobem, jak tady již bylo řečeno v první půlce. U mě samotné je to tak, že buď se dělá věc daná, kterou chci, ze strachu nebo z lásky. Je to tak? Nějak podobně to taky cítím. Děkuju za úvod. Je to vaše. Děkuju. Já vás tady všechny i za sebe srdečně zdravím. Téma, jak zvládnout strach, je úplně fantastické, jak jsme napojeni i s předešlými kolegy a kolegyněmi. A kolikrát už tady zaznělo slovo strach a jeho zvládání. Takže je vidět, že to téma je skutečně zásadní. Já jsem se na dnešní přednášku, podívám se tady, ano, vezmu si ovladač jakýsi, tak na dnešní přednášku jsem se skutečně, to říkám i Robertovi přímo, snažil připravit. Mohu vám říct, že mi to vůbec nešlo. Za prvý dneska už vím, nebo přesně v této chvíli vím, že vlastně kolegové a kolegyně řekli už to, co jsem potřeboval říct. Takže teď už bych mohl tak poděkovat a odejít. Ale rozhodně řeknu vám, jak to nahlížím i sám. Nicméně pravdou je, že jsem si zažil svůj osobní strach při té přípravě na tuto přednášku. Na 15 minut přednášky. A zjistil jsem, že prostě to není mojí parketou. Ta příprava mě spíš zahlcuje. Znemožňuje mi věnovat se vám, věnovat se přítomnému okamžiku, věnovat se tomu, co chci skutečně od srdce říct. A ono se to i naplnilo v rámci obrázků, který na prezentaci se ne úplně všechny načetly. Takže budu tady ještě o to víc improvizovat. Takže jak zvládnout strach. Přestávka. Doprava, ano, výborně, ano. Takže máme tady strach. Fajn. Můj názor na pozitivní smýšlení a myšlení je takový, že to není pouze o tom, abychom se zabývali těmi příjemnými věcmi, které nás obklopují, ale nacházeli v těch nepříjemných skutečně přínosnost. Přínosnost a pro nás nějaký posun. Strach určitě patří k těm nepříjemným součástem našeho života. A proto je vhodné, aby jsme právě ve strachu nacházeli jeho přínosnost. Tak, a teď se pojďme podívat, jak nám strach může být přínosný. Osobně vidím strach ve dvou rovinách. Může být pro nás svým způsobem přirozeným, a to tehdy, pokud nás chrání. To znamená, že například se ocitneme na kraji nějaké skály. A díky strachu, který jinak nazýváme pud sebezáchovy, tak samozřejmě nejdeme dál a nemůžeme si tak ublížit. Další takový přirozený strach nám například umožní, abychom o to lépe a rychleji běželi před rozhořeným psem za námi. Takže vlastně jsme schopni vyvinout daleko větší rychlost než běžně. V takovém případě může nám strach sloužit. Ovšem pojďme se zaměřit na jiný druh strachu, který naopak nás ovládá a manipuluje s námi. Takový strach vzniká, a už to tady opětně bylo řečeno, podle naučených programů, který jsme právě obdrželi v dětství a ve školství a který nám prostě zafixovali, že nemůžeme být sami sebou, že se musíme s druhými srovnávat, že se musíme přizpůsobovat,
A tehdy jsme se začali cítit blbě, trapně a různým nepříjemným dalším způsobem. To nás začalo ovládat. Začal nás ovládat strach, že nemůžeme být sami sebou. Další takový druh uměle vyvolaného strachu je, že se máme bát o naše zdraví. Že se máme strachovat o nás i o naše blízké a bližní. A místo toho, abychom je podporovali svojí důvěrou a vírou v ně, jaký jsou úžasné bytosti, tak naopak jsme je svým vlastním strachem paralyzovali. Tyto strachy pochopitelně mají nad náma moc a jak se říká, špatný pán, nikoliv dobrý sluha. Jak teda můžeme z té úrovně špatného pána se dostat do úrovně dobrého sluhy? Já říkám nalézt přínosnost v těchto strachách, změnit náš postoj k nim. Za prvé si osobně myslím, že ono to vlastně ani o tom strachu není, ale je to o našem postoji k němu. To znamená, pokud se strachu bojím, tak on mě straší. Čili strach je v pořádku, ale náš postoj k němu samozřejmě mě může paralyzovat. Díky tomu, že se ho sám osobně bojím. Takže přestaňme se strachu bát a použijme jeho přínosnost. Je to nějaká síla, je to nějaká energie, kterou můžeme destruktivně použít proti sobě a nebo naopak využít její intenzitu pro svoje vlastní dobro. Existují různé metody, jak se vymanit samozřejmě z těch uměle vyvolaných strachů. Můžeme si povídat o programech, které nám je způsobily. To znamená uvolnit se z jejich dogmatického vlivu. A už to tady bylo kolikrát řečeno, že v těch školách nám říkali něco, co jsme vzali za své. A domnívali jsme se, že to není možné jinak. Takže už jenom tímto způsobem samozřejmě můžeme ty uměle vyvolané strachy uvolnit. Já jsem ovšem zastáncem výraznějšího procesu skrze prožitek. Protože vnímám, že je důležité, abychom o těch věcech ne pouze mluvili, ale si je co nejvíc prožívali. Já se ke konci zmíním o jedné takové technice, kterou sám organizuju a shodou okolností už tady byla o ní taky řeč. A to teda nechám na závěr. Nicméně, tady si přehupsnu doprava, by mi bylo řečeno, takže doufám, že to nepopletu. Tady si jeden obrázek nenačetl a teď tady už je vidět vlastně ten strach, to odhodlání, to znamená, že se nebojím opravdu jít za svým snem a že ten strach například z toho neznámého kroku už mě nemůže zastavit. Ona se tam vlastně přetransformovala obrovská radost a obrovský příliv energie. Když uděláme ten krok přes tu pomyslnou hranici toho, že se bojíme jít dál. Já bych tady chtěl uvést osobní zkušenost s jedním mým takovým velkým strachem, s kterým se potýkám celý život a v každém ohledu teda už můžu říct, že jsem schopen ho daleko lépe pozorovat a spíše se těšit z té druhé strany, kterou mě vlastně poskytl. Je to strach... Aha, dobrý, už se to vrátilo, takže on už to strach možná není, víte. Z veřejné prezentace, z veřejného vystupování si představte. Proto tady před vámi právě stojím. Od dětství mě tento strach obrovsky paralyzoval. Nedokázal jsem ani jít před školní tabuli a o něčem tam povídat. Jenže pořád jsem si to opakovaně do toho života přitahoval. Tak se stalo, že na strojní průmyslovce jsem navštěvoval divadlo poezie, protože jsem údajně dobře recitoval a měl jsem dobrý sloh, tak jsem navštěvoval, byť na strojírenské škole, tento kroužek, bohulibý. No nicméně pochopitelně jezdili jsme po celé republice, vystupovali a já měl vždycky obrovský strach předstoupit na to jeviště před ty lidi.
Zvládal jsem to po svém, snažil jsem se prostě najít nějaké pomocné mechanismy dechu, svého vlastního hlasu, dramatických pauz a jiné věci. Nicméně podobný typ strachu mě neustále provázel, vlastně skoro po celý život. Po roce 2000 jsem se začal zabývat osobnostním rozvojem. Dalo by se říct, že jsem vyvinul jistý druh techniky, která začala pomáhat lidem. Chtěl jsem, aby o této technice se lidé více dozvěděli. Začal jsem jezdit na různé festivaly osobnostního rozvoje a na jednom z nich mi bylo sděleno, že bych měl také si tam zadat přednášku. Já jsem se zhrozil. Proboha, já mám předstoupit před lidmi. A před lidmi hovořit, to je nemožné. Nicméně uvědomil jsem si, že takhle dál fungovat nemůžu v mém životě. Že musím prostě překonat tu pomyslnou hranici a udělat ten zásadní krok. A tak jsem ho udělal. A jednou jsem zvedl ten telefon a zavolal na sekretariát onoho festivalu. A říkám si, ono už stejně bude plno. Tak jsem to zkusil a z druhé strany se ozvalo, ono je už plno, víte, tohle se zadává opravdu velmi dopředu. Tak jsem si odfouk s tím, že telefonát skončil. Ale pozor, počkejte, teď přišla zrovna moje kolegyně a ta to má přímo na starosti. Takže mi předala kolegyni a ta mi říká, no vy voláte úplně nejvhodněji. Teď zrovna jeden pán odstoupil a vy jste první náhradník. Uf. Takže jsem svému osudu neutekl a neunikl. Přednáška byla příjemná. Najednou jsem zjistil, že opravdu ta moje obava a ten strach je něco jako, když jste u toho zubaře, jste v té čekárně a slyšíte ten zvuk té vrtačky. A když potom prostě skutečně jste, ale na tom křesle není to tak hrozný. Takže strach ze strachu je podstatně horší než vlastní strach. Takže přednáška proběhla úspěšně a od té doby mám za sebou opravdu desítky a desítky různých představení a můžu dokonce říct, že se mi to stalo mým hobby, mým koníčkem a dokonce začínám vystupovat i v některých televizních pořadech a nebo dokonce ve filmových rolích. Když bych to tak sesumíroval, pokud ve vašem životě skutečně se nějaký druh strachu opakuje pořád dokola, berte to jako výzvu. To je obrovská výzva pro vás. Jednou si řeknete dost a jdu do toho a překonám jej. A přinese vám to obrovské množství svobody, obrovské množství životní energie. Doporučuji to vřele ze svých vlastních zkušeností, protože většinou ten strach stojí tam, kde za jeho hranicí je něco, co vás může naplňovat, bavit, co vám poskytuje opravdu obrovskou přínosnost do vašeho života. Takže to je moje osobní zkušenost, nebát se toho a jít si opravdu za svým snem, i přesto, že ten strach opravdu může nepříjemně působit. Takže tady si překliknu ještě na nějaké další moje věci. No a tady vlastně vidíte i nějaký kostýmek z jednoho filmu. Dobře, já se teď zmíním o jedné možnosti, s kterou jsem se velice úzce setkal a kterou jsem začal preferovat a ve své podstatě jsem začal ji používat na svých prožitkových seminářích. Už to tady zaznělo, je to zase úžasně propojený, aniž jsme to o sobě věděli, kdo co tady bude povídat, tak dělám prožitkové semináře právě s přechodem žavého uhlí, s přechodem skleněných střepů bosou nohou. Jsou tam další techniky jako pády, důvěry po zádech do náručí druhých a tak dále a tak dále. Pochopil jsem totiž jednu věc, že mnoho lidí ví, jak se má v zátěžových situacích chovat. Ale když ty zátěžové situace skutečně přijdou, tak najednou to na lidi dolehne. A najednou nedokáží udělat ty potřebné a adekvátní reakce. A tak jsem si řekl, protože jsem se s tím delší dobu setkával, s tím firewalkingem, že bych to rád zahrnul do mých seminářů.
A začal jsem prostě to organizovat. Tady vidíte na jedné z mých akcích opravdu jednoho, a tady nám to přebliklo zase zpět, takže teď jsme správně, tak jednoho účastníka. Je to určitě o tom, co už tady zaznělo. Dovolit si věřit tomu, že naše mysl je skutečně neomezená a můžeme si dovolit cokoliv. Jaký je ten správný střed, který je potřeba nalézt k tomu, abychom se jak nepopálili a zároveň našli to odhodlání opravdu vkročit na ten koberec žhavého uhlí. Je to asi v tom, jak já to vnímám, ne domnívat se, že prostě moje ego si může dovolit prostě jít, když já budu chtít. Ale spíš si uvědomit, že opravdu my jsme bytosti, které jsou schopni daleko větších věcí, než jsme se dosud domnívali. A můžeme opravdu vkročit i na ten oheň. To znamená, to odhodlání a odvaha je tam velice důležitá, ale zároveň co největší pokora a respekt. Když najdeme právě vlastně ten průsečík, tak je to ideální stav. Cítíme dokonce lásku k tomu ohni. Já popravdě řečeno na tom dělám různé skopičiny. Je zajímavý, že mě to tady nenačetlo právě dvě fotky, kde vlastně skáču po koberci žhavého uhlí anebo skáču po skleněných střepech. Ale zkoušel jsem po tom žhavém uhlí chodit i po rukou, po čtyřech. Válel jsem po něm sudy. Takže zjistil jsem, že opravdu ty možnosti jsou velkolepé. Ale je potřeba se tam dostat do vnitřního klidu, odpojení se od těch rušivých názorů a myšlenek. A samozřejmě ta kolektivní energie strhne okolí. Já jsem osobně zastáncem toho nenutit lidi do něčeho. A říkám, vůbec to není o přechodu přes žhavý uhlí. Je to o atmosféře. O atmosféře, ve které se všichni můžeme přesvědčit, že to možné je. A to je obrovský přínos. A vlastně v této uvolněné atmosféře nakonec zjišťuju, že vlastně přes 90% lidí mi potom aktivně chodí. A takže přechod přes žhavý uhlí a zároveň další taková technika padání vlastně do náručí druhých, to je taky velice, velice zajímavá technika. Když si uvědomíte, tak spoustu nás bylo zklamáno některými lidmi, a teď obnovení důvěry, že jim mám předat vlastně do jejich rukou můj osud. To, že mě skutečně chytí. To, že se uvolím od toho kontrolního mechanismu ega, že to musím mít pod kontrolou, protože tady to prostě pod kontrolou mít nemůžu. Absolutně ne. Dobře, když lápnu na ten pás žhavého uhlí, můžu uskočit, když mě to popálí, ale tady už nemůžu nic. A to je fantastické uvolnění. Uvolnění právě vlastně těch mechanismů, kdy jsme tam měli nějakou emoční bolest a záležitost spojenou s těmi lidmi. A i když tam jenom stojíme a díváme se na to, tak opravdu to na každého působí. Takže já říkám lidem, i když jste pasivními účastníky těchto seminářů, tak to na vás má obrovský vliv a má to význam tam být. Takže to je taková další ukázka. A teď tady nakonec mám, jak vidíte, i to je záležitost některých mých seminářů, že se koupeme v ledu a vůbec v ledové vodě. To mě připomíná jednu takovou situaci, která se mi stala, když jsem šel tričku s krátkým rukávem a sněžilo. A někteří lidi, kteří šli přede mnou, se tomu začali divit. A jeden se ohlédl na mě a říká, chlape, já se na vás dívám a je mi ještě větší zima. A já mu odpovídám, no vidíte, a já se na vás dívám a jaké mi je teplo. Když si uvědomíme, jak máme tu mysl jenom jednostranně nastavenou kolikrát, ale že my můžeme i opačné věci dělat. Já třeba říkám, ano, mně je zima. A jak úžasná. Například, domníváme se, že zima je náš nepřítel. Proto on je. Ale v momentě, kdy ji poznáme trochu blíž, tak zjistíme, že ona nás může osvěžit. Ona nás vůbec
nemusí ovlivňovat a ovládat. Takže i to je moje zkušenost, to jdu těmto výzvám pokud možno naproti a proto jsem i tady dnes před vámi, proto jsem si i prožil svůj osobní tak trošku strach, ale který já už dneska nazývám trémou. A dokonce jsem si tu trému nazval, že to je svým způsobem respekt. Respekt k vám, kteří jste tady. Aby to, co vám předávám, bylo skutečně pro vás co nejpřínosnější a nejhodnotnější. Takže já se za něj nestydím. A děkuju za to, že jste tady dneska se mnou a pevně doufám, že to pro vás mělo užitek. Mockrát vám děkuji. Josef Šálek. Pepo, já se vás ještě zeptám, máme možnost se s vámi nějak kontaktovat, kromě toho, že si můžeme s vámi pak pohovořit, rozdat vizitky? Určitě, teď jsem tam, se mi podařilo překliknout na další teda stranu, takže je tam kontakt na mé webové stránky, které jsou sice v rekonstrukci, ale během několika dnů budou plně funkční, takže rozhodně tam se můžete dozvědět i o mých akcích, aktivitách. A já pevně doufám, že i takové neúplně jednoznačně domluvené slovo s Robertem a s jejich koučem platí a že možná i v rámci jejich kouče taková prožitková akce s firewalkingem a tady s tím, co jsem vám tady prezentoval, proběhne. Děkujeme moc krát. Josef Šálek, sílavědomí.cz nebo také, jak s ostatními řečníky, po dalších dvou řečnících máte možnost si vyměnit kontakty. Děkujeme, Josef Šálek.